Ahoj, zdravím všechny příznivce grilování a mého kanálu, vítejte u dalšího videa. Tentokrát jsme se dostali na číslo 400. V životě by mě nenapadlo, že natočím 400 videí, nebo ono jich je samozřejmě víc, ale máme 400 receptů. Za mě super číslo. No a táhnem teda na 500, no ale protože dneska 400, tak je potřeba udělat něco speciálního. Jak už asi vidíte z náhodovky, uděláme si malý sele. Mám tady takový do mlíčňáka, 4,30 kg. No a protože si myslím, že toho masa na tom bude strašně málo a ani bychom se z toho pořádně nenajedli, tak jsem k tomu ještě dokoupil selečí hřbet, to teda kotleta vlastně. Tak uvidíme, to už by nám mělo stačit, děláme si to všechno pěkně najednou. Tak se na to pojďme vrhnout. Tak samozřejmě začneme tím salátkem. Tak jako nějaký maso na tom bude, no, ale bojím se, že tohle by bylo tak pro dva maximálně. Že ho takhle pěkně posadíme, jestli to půjde. Uvidíme ještě, když to povolí, jak je to zmrzlý, ale mohlo by to takhle jít. Hele, hřbet nula, buček nic. Takže tady opravdu bude tady trochu masa, trošku v těch zadních kejtách. A to bude všechno, tak uvidíme. Tak si ho osušíme. Dám si to takhle na mřížku. Ať na něj hezky vidíte. No a vytřem si samozřejmě i ten vnitřek. Tak necháme ho teďko chvíli ještě povolit, ještě ho, myslím si, že ten hřbet tady vzadu je možná malinko ještě zmrzlej, proto mi to nejde úplně tak posadit, jak bych chtěl. A jdeme se podívat na ten selečí hřbet. Tak taky osušíme. Jak je jemnoučka ta kůžička, to je super, no. Tak, ale masa tady taky jakoby moc není. Ale zase nějaký tam bude, no. Jo, hele, to už se najíme. Tady i kousek panenky ještě zbyl. Paráda. No, takovýhle salátko jsem chtěl nějaký prostě. Takhle by bylo 8 kg 50-55 cm, aby se mi to pěkně vešlo do biga. Nedá se nic dělat. Máme tohle, musíme si nějak poradit. Tak, taky si to dám stranou. A protože je to samá kůže, tak je potřeba to nějak okořenit zevnitř, tak si to nainjektujeme. Mám tady 2 dl vody, 0,5 dl jablečného octa a zhruba 1 dl jablečného džusu. Přidám si profesionální injektáž. Kdo nemá, můžete klasicky si udělat nějaký 5% roztok soli nebo prostě 5% roztok. Tohle má výhodu, že nám to dá nějakou chuť a ještě nám to bude držet šťávy vevnitř. Tak dám 2 žíce. Přidám 1 žíci spogu. Teď to máme hezky slaný i. A přidáme barbecue rub. Zase budou to děti, tak je potřeba to udělat tak, aby to mohli. Rozmixuju. Nechám to ještě chvilku dorozmrznout, to prasátko, ať se mi to hezky píchá. A začneme injektovat. A můžeme se vrhnout na to injektování. Začneme teda s tím hřbetem. Kdybyste hledali, co je tohle, tak je to veterinární injektor. No a píchneme si do těch hřbetů samozřejmě, nebo do toho hřbetu. Protože to potřebujeme nějak ochutit. Tady teda je trochu masa, takže tady nám to půjde. Blánu si pak nařežeme, aby jsme tam aspoň trochu koření dostali. No ale přes tu kůži, tam žádný maso vlastně, teda tam žádný koření nedostaneme. A chci ji tam nechat, ať to zase zůstane šťavnatý, ať to nevysušíme. Tak, takhle máme nainjektovaný ten hřbet. Si dáme stranou, necháme to chvíli, aby nám to z toho okapalo případně.
protože vždycky z toho něco prostě vyteče, tomu si neobráníte. No a můžeme se vrhnout na to salátko. Takže my si to otočíme. Já to doříznu až úplně. Ale to je fakt jako úplně holý žebra, jo? Tam není vůbec nic, to bude, sundáš kůži a bude to těžká obíračka jenom toho, co je mezi těma žebrama. No, potřebujeme se nějak dostat do té kejty, do té plece. Aspoň něco, ať to nějak ochutíme. No, do těch žeber nemá vlastně cenu ani nic píchat, protože tam nic není. Tam to zkusíme okořenit jenom nějak trošku zevnitř. Tak prasátko máme nainjektovaný. To posadíme, ať nám z toho případně, protože takového budeme dělat, tak ať tam z toho vyteče to, co by stejně vyteklo. No a necháme to tak 4 hodinky, 20 minut, ať vyteče to, co vytýc má, to, co vytýc chce. A pak si to ještě dokořeníme. Selečí maso nám voschlo, tak si to jdem finálně dokořenit. Případně ještě třeba tady na té kosti jsem to lehce otřel. Tak teď tady, kde máme vlastně tu blánu, tak si to nařežem, protože přesto by se nám to tam nedostalo. Takže nejdřív to naříznu takhle jakoby mezi. Ta blána samozřejmě je tak slabá, že by sundat nešla, jo? Takže proto se nařezává. Teď to vezmeme takhle. No a tím, že ji nařízneme vlastně, tak ono se už teď vidíte, že se samo pěkně roztahuje. Ideálně je opravdu jenom tu blánu nezajíždět moc hluboko. A to samé, co jsme dávali do té injektáže. Aspoň trošku něco, ať se nám tam dostane. Tu kůži nemá vůbec cenu, jo, to kořenit, protože přesto se vám tam nic nedostane. Takže naopak si to pěkně utřeme a tím máme hezky čistou. Tak, selečí hřbet takhle připravený. Dáme stranou. A jdeme se vrhnout na to salátko. Tak, máme ho hezky suchý. Aspoň teda zvenku. Zevnitř si ho teda taky vysušíme. Tak, zase nařežeme mezi, ale tam nebudu riskovat, že to prořežu skrz, protože tam fakt nic není. Takže jenom takhle podélně. No a jdeme kořenit. Tady není moc co vymýšlet, že jo? Můžeme tady to asi odřezat, stejně bychom to nejedli. Tak to můžeme dát stranou. Tak, nakořeníme. Někde jsem viděl nějaký video nebo nějaký fotky, že to nejdřív nakořenili a pak injektovali, jo? To je prostě nás blbost, protože tím si to koření vlastně akorát rozmáčíte tou injektáží, tak vždycky je potřeba to nejdřív nainjektovat a až pak kořenit. A uvidíme, jak to dopadne, no. Pěkně to tam nějak zkusím vmačkat. Nemyslím si, že by to nějak moc extra šlo. Tak. Salátko převrátíme. Jo, sedí to hezčejc. Zase si otřeme tu kůži, ať ji máme čistou, ať to máme hezký.
No a takhle, jak to máme připravený, tak to dáme do lednice, pěkně přes noc, nějakých 12 hodin, ať se nám ta nektář tam pěkně rozloží, no a hlavně, ať nám to salátko, ta kůže pěkně zaschne, aby to bylo suchý, aby se nám to krásně zaudilo. Moc se na to těším a jsem na to zvědavý, jak to dopadne. Tak se uvidíme zítra. Máme tady druhý den a jdem pokračovat s naším salátkem. Takhle nádherně si v lednici odpočinulo přes noc, je krásně suchý, takže ideální. Úplně stejně vypadá i ten hřbet. No a tak nezbývá nic jiného, než jít s tím do grilu. Grill jsem natopil zhruba před hodinkou, máme tam 120-125 stupňů, což je teplota, při který to chci dělat. Tak jdem na to. Tak jak jsem říkal, 125 teplota, máme tam daný slow roller, mám tam daný i deflektor, přece jenom na jistotu, ať nám to od spodu nehřeje víc. No a salátko, úplně s přehledem. Jak jsem říkal, určitě by se tam vešlo i větší. A říkal jsem vám, že to dám, že to vyzkouším do klasiku, tak tady máte fotku, že by se to tam určitě krásně vešlo. Stačilo by, aby bylo jenom trošku prohnutý. A myslím si, že bez problémů by se tam dalo udělat. No a dozadu si dáme dělat ten hřbet. Zavřeme. A necháme dělat. Tak první hodinka je za náma, jdem se na to podívat. Koukněte, nádhera. Začíná se nám krásně barvit. Kůže krásně suchá, tak začne pomalu za chvilku chytat barvu. Já myslím, že ideálka. Hele, uši začínají být suchý. Tak si je zabalíme do alobalu, ať nám úplně se nespálej. Protože od krajita dodělat ji můžeme vždycky. Tak. No salátko si potřeme lehce slunečnicovým olejem. To je hezký film, na tom uděláme, ne aby nám to teklo, ale nám to chytne hezkou barvičku. Tak můžeme zavřít a necháme dělat dál. Takhle vlastně budeme každou půl hodinku, tři čtvrtě hodinku teďko potírat. Uvidíme, jak to dopadne. Tak přátelé, 3,5 hodiny za náma, jdem se na to podívat. Jako vypadá to pěkně, není to teda tak zauzený úplně, jak bych chtěl. Přece jenom je to malý, dělali jsme to relativně krátkou dobu. Ale myslím si, že to bude naprosto vynikající. Tak si to jdeme sundat. Salátko takhle hotový, co vy na to? Já myslím, že docela dobrý. Tak tady jsem mu takhle připravil zelenou postýlku. A to si ho takhle položíme. A já myslím, že takhle pohoda. Co? Myslím, že takhle to klidně můžeme úplně v pohodě dát na stůl. Samozřejmě je to nejlepší nakonec, jdem to ochutnat. Hele, tak pojďme určitě tady na jistotu do té Katie. Tam si myslím, že prostě maso být musí. Kůžička teda není úplně dokřupavá, ale to si myslím, že tady u toho selete takhle malýho úplně udělat asi nepůjde. Tak asi uřízneme šunčičku. Jdem to ochutnat. Ale to je super, to je žrádlo. Maso úplně jemnoučký, krásně prosolený od té injektáže, za mě skvělý. Tak to je dneska vše. Viděli jste jubilejní 400. díl, viděli jste mlíčný sele, bohužel větší jsem nesehnal,
Ale na to, že to bylo mýčný, tak jsem se s tím poradil, myslím, celkem dobře. Tak kdo chcete, zkoušejte, do komentářů pište, jak se vám to líbí, sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte co novýho. A do další stovky, ať je jich 500, mějte se, ahoj.